Co způsobilo rozruch kolem volby nového ředitele Ústavu pro studium totalitních režimů? Je Ladislav Kudrná skutečně plagiátorem, jak ho obvinila Vědecká rada Ústavu, a proč je přesně se rozhodli všichni její členové rezignovat? Jakým bezpečnostním výzvám čelí Česká republika? Posten 20 minut, které vysílá Radiožurnál a Český rozhlas Plus, je dnes předseda sněmovního výboru pro bezpečnost za ODS, Pavel Žáček. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Ústav pro studium totalitních režimů má nového ředitele Ladislava Kudrnu. Jeho volba vyvolala rozruch, na konci dubna rezignovala Vědecká rada Ústru. Vy jste byl prvním ředitelem této instituce. Měla k tomu Vědecká rada důvod, co myslíte? Já si myslím, že to je úplně umělá kauza, že to je naprosto účelové. Je to něco, co je nutné odmítnout, aby představitelé bývalého vedení Poté, co vlastně jejich ředitel prohrál ten souboj v rámci otevřeného výběrového řízení, tak aby napadal toho budoucího ředitele, to si myslím, že je nutné odmítnout. Faktem je, že Ladislav Kudrana v našem vysílání dnes tvrdil, že mu někteří členové vědecké rady řekli, že rezignovali nikoli na protest proti němu, ale zkrátka proto, že byl zvolen nový ředitel a že to tak považují za slušnost. No, já bych tomu docela věřil, že to takhle bylo, ale říkám, je to úplně absurdní a je to nutné odmítnout. A předpokládám, že ty představitele, kteří takto vlastně podsouvají do veřejného prostoru informace o nastupujících řediteli, takže by měli odejít nebo že by měli být odejti. Proč se vlastně po osmi letech působení Zdenka Hazdry v čele této instituce hledal nový ředitel ústavu pro studium totalitních režimů? Tak pro mě, ten hlavní důvod, jak to vidím vlastně z určitého nadhledu, tak je neplnění zákona, kdy ta instituce řešila hradu dalších věcí. A pro mě to je uzavření jedné éry, která začala tím, že představitelé této garnitury byli zváni do Lidového domu k vysokému představiteli sociální demokracie. Když se zeptejte na to jméno, já vám to klidně řeknu. Tak a hodněte. Lubomíru Zaurálkovi. A máte k tomu nějaké a poté, ukazy? a poté, co vlastně přišli zpátky do ústavu a do archivu, tak si rozesílali maily. Mhm. A jedna dobrá duše mi pak ty maily předala a tam prostě bylo co Takže vy to říká, můžete prokázat, to, co říká. Co jim říká, že někteří lidé by měli odejít, hmm. tím se netajil ani další představitel sociální demokracie, ministr pro legislativu rovné příležitosti, který řekl, že všechny osoby, které jsem tam já přivedl na začátku, tak by měly být vyhozeny. Dobře, ale pro mě to ukončí správně, této éry. – Jestli tomu správně rozumím, tak to souvisí velmi úzce se změnou tedy politické garnitury ve vládě. Já to vnímám, že byly zde politické síly a podívejme se, KSČM je pryč, která byla tou první a sociální demokracie, která byla tou druhou, které prostě bojovali o toho komunistického voliče a kterým nemohli říkat, ano, my chceme, přestože měli třeba sociální demokracie ve svých řadách řadu mrtvých, popravených, zničených životů sociálně demokratických představitelů, tak nemohli říct, my podporujeme ústr, my podporujeme vlastně odhalování zločinů komunismu, my odhalujeme, chceme odhalovat ty zločince, ať už na české nebo na mezinárodní úrovni, tak jak jsme to nastavili na začátku vzniku ústavu pro režimů režimů a prostě bojovali o toho voliče, bylo to pro ně víc hmm. uspět na politické scéně a pojďte se, kam je to dohnalo. Pojďme k té současnosti. Všech 14 členů Vědecké rady údajně nesouhlasí s koncepcí vedení ústavu, jaký předložil Ladislav Kudrna. Vy jste měl možnost se s ní seznámit? Já jsem tu koncepci viděl on ji zpracovával, docent Kudrna zpracovával vlastně pro to výběrové řízení, s tím uspěl a tím orgánem, prosím, který vybírá toho ředitele, není jeho poradní orgán, vědecká rada, ale rada ústavu, čili nejvyšší orgán ústavu. S tím uspěl a stal se oprávněně ředitelem. Já si myslím, že ta koncepce byla nejširší pravda a to asi myslím tomu stávajícímu vedení dosud vadí, že to je určitý způsobem návrat k tomu, co jsme dělali my na začátku, protože to prostě je v zákoně. Oni, oni prostě svým způsobem vytunuli instituci prostřednictvím, že neplnili, nejenom, že zničili tu budovu, kterou jsme měli v Praze na Žižkově, ale tím, že nedělali ty věci, které zákon předpokládá. Počkejte, jak to myslíte, zničili budovu? No, protože to, co se tam dělo, to, co dneska vidíte, budou ne, nepodobnou. Já jsem říkal Sarajevu, dneska možná některým budovám na Ukrajině, kdy vlastně bylo, byli vtaženi nebo se nechali vtáhnout nebo vyvolali takzvanou opravu pláště. A pro mě to bylo to završení likvidace té instituce, protože pokud likvidace nemá vlastní sídlo, tak má prostě problém. Já to vím i ze Slovenska, co se stalo po smrti Jana Langoše s ústavem paměti národa, tam bylo podobné. A oni prostě tu, to nezvládli manažersky, nenakládali řádně s majetkem. Podle zákona a, a vyšetřovala je policie, dokonce si myslím, že ještě dneska vyšetřuje. Prostě to jsou věci, které se nedělaly a bohužel to nešlo změnit, protože tady ta ochrana nad nimi po dlouhou dobu, hlavně ze řad sociální demokracie, ale i z jiných subjektů byla, byla dlouhá. Mám tady citaci, kterou bych rád použil. Považujeme volbu docenta Ladislava Kudrny za opuštění principů kritického přístupu k interpretaci dějin, neboť jim předložená koncepce vrací do profilu ústavu ideologický a konfrontační pohled na dějiny. To je tedy argumentace dnes už bývalé vědecké rady ústru. Jak se podle vás dařilo předchozímu vedení vymanit se, a teď zase cituju, z jednostranných politických kliše a vytvořit prostředí kritického historického přístupu, jak to tedy formulovala ona vědecká rada? Já jenom připomenu, když jsem vlastně končil já, nebo když končil Daniel Herman, tak ty vědecké rady taky odstoupily, protože nesouhlasili s tím falšováním dějím, které po nich nastalo, které už tušili ve vyjádření některých těch představitelů toho revizionistického křídla, které prostě teďka víc než 8 let mělo, mělo ústr ve svých rukou, bez ohledu na to, co se říká v zákonu bez ohledu na to, že stát potřeboval mít nezávislou instituci, která by odhalovala zločiny komunistického režimu a nacistického režimu. Takže tohleto, já nevím, neznám přesně to složení té vědecké rady, podle mě byla k obrazu pana Hazdry a pana Matějky, kteří byli těmi, těmi do, až dosud těmi představitelé této instituce, takže mě to nepřekvapuje, že to teď říkají. Tenkrát revizionisté říkali, ale když, vznikal ten ústav, abych to ještě dal uvedl do kontextu, tak vlastně, protože jsem z akademického prostředí, protože jsem pracoval 9 let na ústavu pro dějiny, čili v Akademii věd, tak vím, že těmito zločiny komunismu se nikdo nevěnoval tenkrát se říkal, je to politické téma, nikdo se nevěnoval. A když vznikla ta, tahle instituce a ještě byla uzákoněna, vlastně, aby ty, ty úkoly byly dány zákona, tak byla napadána, že, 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 je politická. Pro mě, pro mě i politické to vyjádření, že se tím nebudu zabývat, nebo že to budu odvádět jiným směrem. Já srovnávám naší pozici z Němci, s Poláky, ze Slováky, dokonce s Ukrajinci. Všichni mají potřebu se tím zabývat. Jenom u nás tady my máme nějaké levičáky, kteří nepřiznají, že jsou levičáci, že to vidí politicky a kteří říkají tyto věci, které vy jste citoval. No, jenom aby to bylo přehlednější pro posluchače, který třeba na úplně zasvěcený, mluvíme o Vědecké radě ústru, což je ten poradní orgán, který tedy rezignoval. Ano, těch a pro mě ti revizionisté, kteří byli v čele ústavu a kteří si vytvořili tu vědeckou radu, jsou ti falšovaté dějiny, které prostě nepotřebné v čele a pak je Rada ústavu, která tedy Ladislava Kudrnu zvolila Přesně a tak. její předseda Eduard Stehlík se za něj postavil a tvrdí tedy vlastně to, co jste řekli jinými slovy že rezignace Vědecké rady jako poradního orgánu je po volbě nového ředitele přirozená. Eduard Stehlík taky odmítl nastření sudejného Kudrnova plagiátorství. Máte na to nějaký názor? Je to zcela absurdní. Po tolika letech získal docenturu, prošel těmi antiplagiátorskými programy a dneska prostě to polovzdělané bývalé vedení prostě je schopné udělat to takovýto, takový to útok. Takže já to absolutně odmítám. Já si myslím, že trošku jsme jako mediálně naskočili na to, že se to začalo řešit. Není náhoda, že to je pravda pár dní před jmenováním docenta Kudrny do instituce Prostě oni se bojí toho jeho konceptu, protože to znamená, řekl bych, návrat ke kořenům, to znamená plnění k plnění těch zákonných úkolů. A toho se bojí, toho se prostě bojí. – No a v čem tedy spočívá ten jeho koncept, kdybyste to měl přiblížit? – Já si myslím, že, že je to člověk mimochodem, který vydržel tu, tu obměnu personálu. – On tam se, pracuje už od roku 2000. Ano, já jsem ho přijímal jako ředitel zakladající taky e, byl jsem konfrontován mimochodem teďka nedávno s, se znamem který zpracovali odboráři, že toto vedení e, vlastně z popodu, právě, jak, se, jak, jsem řekl, e, těch sociálně demokratických politiků vyměnilo 120 lidí. I, i, i řadových pozic e, dokonce žen, e, které dělali u skenerů a tak dále. A vy máte a, pocit, že to bylo z nějakých a, ideologických dohodů, e, nebo? No tak, když vám řekne minister pro rovné příležitosti, e, to je jedna z těch, která musela odejít, protože právě protože Tyto, tyto, pánové si tam zaváděli takový zvláštní normalizační model, že teda pro mě ten ústr se stal takovou laboratoří normalizace v praxi. Ty vztahy tam opravdu nebyly nejlepší. I ty, ty lidi, kteří právě pustili tento útok na pana Centa Kudrnu, tak teda byli tam známí jako sekernici, a byli tam jako lidi, kteří právě zatlačovali ten, ten jiný názor e, do kouta. Čili, čili pro mě to není nic překvapující. Na druhou stranu, říkám, je to nutné odmítnout. Myslím si, že docent Kudrna ukáže, že je schopen tu instituci řídit a že ji vrátí tam, kam patří nejenom v domácím, ale i v tom mezinárodním kontextu. Hostem 20 minut je dnes první ředitel Ústavu pro studium totalitních režimů, dnes poslanec ODS Pavel Žáček faktem je, že většinu výměn na postu šéfa ústru provázely kontroverze, ať už to byl váš nástupce Jiří Pernes, který zapomněl životopisu UV studium v Umlu, ano, on byl obviněn z plagiátorství. Dosavadní ředitel Zdeněk Hazdra nebo jeho předchůdkyně Pavla Foglova, spodné bylo i odvolání Daniela Hermana. Čím to, že je křeslo šéfa ústavu pro studium totalitních režimů stále tak horké? Protože to je prostě politické téma, protože to není téma, já nevím, středověk, není to nic o Karlu IV., je to o lidech mezi námi, kteří mají ještě i nějaké dokonce politické ambice nebo jsou součástí nějakého politického elektorátu a ten komunistický režim 30 let, 3 dekády, ono to není mnoho. A my tady máme spoustu věcí, s kterým jsme se nevědomali, spoustu věcí, které stále ještě nevíme, přestože se nám podařilo nejenom vlastně vytvořit tu instituci paměťovou, klíčovou, ale také otevřít ten archiv. A vytvořit archiv bezpečnostních složek. No a je možné podle vás ústr úplně odpolitizovat a očistit od těch nánosů ideologie, jak to naznačuje? Já bych skoro řekl, že dneska už by ta depolitizace jakoby toho tématu byla možná. A to především, protože na, na, na podzim vlastně KSČM Končila svoji činnost díky svobodným volbám a občanů, končila svoji činnost na té celostátní úrovni. E, také no, sociální na demokracie na se propadla. Který... Faktem je, že tady ještě nám dívá um, Andrej Babiš se svojí minulost státně bezpečnostní a komunistickou, ale to je trošku něco jiného, to je uměle vytvořené uskupení, hmm, hmm. nikoli v to, co by to bylo od začátku, to znamená ten souboj mezi komunisty, sociální demokraty, to toho voliče. Čili já bych řekl, že tady by už to to bylo možné odpolitizovat, ale pokud teda budou tam uměle hledat ti lidé, o kterých ještě je pod že že si poslali ten anonym proti té práci, má nevím kolik, 20 let staré nebo 15 let staré docenta Kudrny, tak, tak samozřejmě ten klid nebude. Oni ho prostě chtěli polít nějakými splaškami, než nastoupí do funkce pár dní předtím a to se jim podařilo. Nejenom to vědecká rada tedy považuje volbu Kudrny za problematickou. A... To byly ty tři, já se jenom, jenom nevím, jestli, jestli, víte, že to byla celá vědecká rada, tak komise byla tříčlená z řady vědecké rady. A měl to být Myslí, taky ale... nějaký hazdruf učitel z Olomouce, takže to, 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 to mi taky divný, nevím... Ale spíš směřil k tomu, že údajně ta vědecká rada navrhovala revizi té volby. Lze to vůbec? Jako, je to úplně absurdní. To je poradní orgán ředitele ze zákona. Dokážete si představit, že ten ředitel, který tam teda chce dál zůstat, se zeptá, páni kolegové z Vědecké rady, můžete mě podpořit, můžete zkusit ovlivnit tu velkou radu, která mě nevybrala, protože jsem měl špatnou koncepci, nebo já nevím, co jsem měl všechno špatné, můžete mi pomoci to, to revidovat. To je nesmysl, to je prostě nesmysl, tohle nevím, kdo to šíří, je to absurdní, ten zákon je konstruován úplně jinak. Ta Vědecká rada je pomocný orgán ředitele a asi je logické, když je nový ředitel, než tam vyvolávat nějaké spory, tak ať, si, ať si ten ředitel vybere nové členy, uvidíme, jak budou prestižní, to si musí unést unes sám samozřejmě a s nimi plnit ty úkoly, které jsou dany zákonem. No, prvním náměstkem ředitele Ústru má být právní, nebo už je asi právní historik Kamil Nedvědický, ekonomickou náměstkyní Jaroslava Rákosníková, ředitele odboru pro výzkum a vzdělávání, Prokop Tomek, který tedy byl jeden z adeptů na ředitele. Jak vidíte tuto personální volbu nového ředitele? Tak musí si to pan ředitel ustát, musí s nimi pracovat, musí oni prokázat, že to zvládnou, tu situaci, která není jednoduchá. Říkám s ohledem na to, že, ten, že, to sídlo bylo zničeno předchozí garniturou a zároveň teda asi budou muset řešit některé personální věci. Já věřím to, že to zvládnou. V té ekonomické oblasti věřím nastupující paní ředitelce odboru ekonomického, protože mimochodem to je ta dáma, která upozornila na tu netransparentnost a na to neoprávně nakládání z prostředky státu poprvé, kterou vedlo toto, dokonce na korupční jednání, kterou vedlo toto jednání ve vztahu firmě, která měla, měla budou opravovat. Hmm. Takže, takže, já jsem myslím, že by to mohly být osoby na svých místech a že to prostě zvládnou. Podle Ladislava Kudrny je třeba, aby ústav navázal širší spolupráci s vysokými školami, muzeji i archivy v regionech a víc vystupoval ve veřejné debatě, tak s tím asi souhlasí. Souhlasím, já jsem se snažil dělat před i v volbách jakousi si paměťovou agendu pro, pro dneska pro, pro, vládu a v zásadě těmito směry se také e, upíráme, protože po vzoru zejména Poláku, ale dalších, e, dalších zemí, které také prochází stejným v této oblasti, asi prostě paměťové agendy, tak my bychom měli vybudovat víc těchto institucí, řekl bych, na regionální úrovni, které budou působit na lidi, na mladé lidi, na školy a budou vlastně ukazovat, co tady se dělo a jak je to důležité pro naši státnost a pro naši budoucnost. Mám takový příklad. V Dobříši zastupitelé odmítli přejmenování ulice plukovníka Bogdana Petroviče, což byl partizán za druhé světové války, ale... Jako, to jako, nebyl partizán, to byl no, čekista. Já to právě teď chci dopovědět. On působil jako partizán a proto tedy má ulici v Dobříši, ale jako Jakov Aleksejevič Kozlov, což bylo jeho skutečné jméno, tak byl zřejmě agentem NKVD. Zcela jistě. Je to jisté. Ano, potvrzené. já jsem našel jeho materiály v, v archivech KGB v, v Kijevě a dokonce na základě žádosti některého z těch zastupitelů mm -hmm. se jim tam posílal jenom takovou stručnou informaci o něm předtím, než oni hlasovali. No a měli by se tedy možná i v souvislosti s aktuální válkou přepisovat dějiny a přejmenovávat ulice? Ono, co to je přepisovat dějiny? Ty, ty, ty dějiny prostě byly falšovány a součástí toho falšování byla třeba jmenování ulic nebo institucí nebo míst po, po se Ukrajinci teďka ty to berou zcela od podlahy i když to bylo ještě před vypuknutím té ostré fáze války Poláci to též ty prostě nechtějí e, mít v... Potom tom bolševismu, komunismu, nic ve vlastní vývoji. U nás je prostě situace složitější. Kdo ví, jestli třeba nebudeme jednou měnit zákon o, o ústru, a ne, který nebude plnit podobnou vědeckou roli jako třeba IPN v, v, ve Varšavě a vyjadřovat se, jestli by třeba místopisné názvy, respektive ty ulice, e, případně náměstí, se taky neměly přejmenovat, protože dneska už mnoho lidí ani neví, že to, jsou, že to je třeba po komunistách stále. A pomůže to, režimu. v takové konkrétní situaci vysvětlující tabulka v ulici toho zasloužilého agenta? – No, ne, já mě nejde o toho jakoby vymazat z naší historie. To dělali komunisté. Jde to o to, že takto oni to chtěli. Jeho roli ukázat, že to byl hmm. prostě plukovník NKGB, že to byl prostě člověk, který měl za svou minulost. takého jeho teda doběhla ta, ta minulost v tom, že po válce byl nasazen do, do skupiny OUN a ti ho odhalili jako agenta KGB, vlastně NGB hmm. a popravili a, a ho. Takže, takže on má opravdu bohatou historii a to je nutné, abychom o tom věděli. A než se třeba ty zastupitelé rozhodnou, tak se s tím měli seznámit a třeba tu ulici i ponechat. Já bych to vlastně nechal volnost. Ale na druhou stranu, no. abychom tady měli instituci, která by odborně byla schopná dávat třeba nějaké stanoviska. To by mu udělal ústr. Posloucháte 20 minut s poslancem ODS Pavlem Žáčkem. Jak se díváte na potřebu zvýšit výdaje na obranu? Dostojíme do tří let slibu 2% HDP na tento účel? Já si myslím, že Putinová válka a Putin samotný donutil nás všechny, zejména teda východní křídlo na to, abychom velmi rychle revidovali ty koncepty a abychom vlastně narovnali ten dluh vůči našim ozbrojeným složkám, který máme. Čili já to, já to, vnímám jako velmi vážnou věc. To bylo součást toho té cesty ministerní obrany Jany Černochové, na které jsme jako byt poslanců ji doprovázeli. Takhle jsem to vnímal, že bychom chtěli pomoci do určité míry s tou technikou, s tou obnovou modernizací ze strany Američanů, protože to je dneska jediná velmoc která je schopná reagovat. Myslím si, že nikdo jiný nám není tak rychle spolu třeba s Poláky a dalšími státy pomoci, tak abychom my to změnili to, a modernizovali prostě naše odbrané síly. A není to pozdě ten rok 2025? Neměli bychom se vzhledem k té mezinárodní situaci zaměřit na obranu a zvýšit výdaje na ní dřív? No samozřejmě, ale to plánování v těchto obraných investic je strašně dlouhé. My si to ještě podlužujeme tou neschopností vlastně realizovat ty akvizice. E, ano, vy, vy sem vstupujete do války, abych to tak řekl v úzovkách, a bojujete s tím, co máte, a ne s tím, co budete mít za pět let. E, tady se všichni vymlouvali, všichni říkali, no my to nevěděli před těmi pěti lety, tady byl mír a tak. E, tady v tom, tady to plánování, tady ta vize určitá, zejména v té oblasti bezpečnosti a, a, obrany, je prostě jiná, tam se musí počítat s tím, že ten konflikt může. A ty naše garnitury, které tady před, před, před námi, na těch posledních osm let, s tím prostě nepočítali, ty peníze posílali jiným směrem sociálním, To bral jako potřebné, a najednou jsme konfrontováni, že tady vypukla za válka. A my musíme rychle hledat možnosti, jakým způsobem doplnit naše stavy, jak modernizovat okamžitě naši techniku, jak zajistit nejen pozemní síly, ale letectvo. A umí vláda veřejnosti dostatečně srozumitelně vysvětlovat tuto potřebu. V podstatě musí nejstít dojít tomu strategickému rozhodnutí. Musí dojít třeba k té dohodě a takhle jsem vnímal zejména tu cestu, paní ministrině mm. do Washingtonu. Musí dojít k tomu rozhodnutí a musí dojít k tomu, aby ten partner. Nám řekl, ano, souhlasím, to je dobrá cesta, anebo se domluvně, domluvme na nějaké podobné. Zároveň my plníme své povinnosti jak vůči Slovensku, vůči baltským zemím, vůči tomu východnímu křídlu, čili čili myslím si, že když budeme jasně vědět, co chceme, protože tady se to vlastně zvrhlo jedním směrem, to je o té, k té, o diskuzi o té základně, mm -hmm. kterou já za sebe řeknu, já bych ji teda podpořil. No dobře, ale zatím se myslím, Buďme nezdám. jedna velká základna Česká republika, protože nás potřebují mimochodem naše partneři na Slovensku, no. v, v Polsku Jinde. Čili, čili e, já si myslím, že pak teda vláda k tomu přistoupí a myslím, že to bude úloha zejména nás poslanců, abychom to my e, lidem vysvětlovali. No, jenom si říkám, že ono to nevypadá, že by vybudování té americké vojenské základny tady u nás bylo na programu dne. Nebylo to předčasné po ní začít z naší strany volat nebo otevřít to téma dřív, e, než se to prodiskutovalo s tou americkou tak stranou? E, já bych úplně nedokázal odpovědět. E, co, co bylo, jaká cesta byla správně kdy o tom začít diskutovat. Jo. Protože kdybyste nejdřív jel do Spaných států, tam se dohodl, třeba s ministrem obrany nebo jako vládou Spaných států amerických, a pak s tím přijel tak nám někdo vytne, no vy jste nám to měli říct jako první. Jo. Tady my máme tu zkušenost i tu nešťastnou s tím nedotaženým uh, radarem. Hmm. Čili, čili je otázka, co je lepší, uh, jestli se bavit jestli se bavit uh, o tom s lidmi. Já si myslím, že obě cesty jsou možné a v zásadě skoro bych preferoval jako první tu. Že se bude o tom budeme bavit na veřejnosti, právě s tou zkušeností, kterou máme asi těch 15 let, let a která nedopadla, ale to nedopadlo z toho důvodu, že tady byla velmi, velmi silná pozice, třeba například ruských zpravodajců, kteří tady dneska nejsou, kteří jsou posláni domů, aby se snažili financovat by... i ty kampaně proti tomu radaru. Že by ta reakce veřejnosti byla jiná, že by se našel společenský konsenzus, že skutečně tady chceme Jsem o tom 100% přesvědčen. Těch sil, které zde politicky spochybní toto, snad až na, na vozkách kolegy z SPD, na úrovni té vrcholé politiky, nikdo jiný tady není. Ta válka, ta Putinova strašlivá válka, to zabíjení. Ukrajinských civilistů, likvidace celých měst, dokonce i těch, těch ruskojazyčných, ta je tak šílená, že prostě změnila všechno, celé paradigma. A my musíme dělat všechno proto, to, nejenom aby se Ukrajina obránila, ale aby se to k nám. A my teda musíme mít ustrašující úroveň, my musíme být tím dobrým partnerem, to, co jsme slíbili, mimochodem, plnit naše závazky i směrem na to. To je naprosto jasné, to je úkol číslo jedna. Nedávno jste pro Lidové noviny řekl, že Rusko nás zavleklo do války v roce 2014, kdy vyhodilo do povětří skladové. Vrběticích. Jakým bezpečnostním hrozbám momentálně čelíme? Tak, takhle to já vnímám, protože to byla akce minimálně dvou příslušníků GRU, té speciální jednotky, o které byla řeč. Pravděpodobně se jich v prostoru v střední Evropy v trubu pohybalo mnohem více, dokonce i ten generál, který tu jednotku vedl, odhalil se to po nějaké době my jsme byli v mírovém v, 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 vztahu s Ruskou federací e, a, a potom teprve následovaly ty útoky třeba na území a, Velké Británie nebo dokonce, e, dokonce e, Bulharsku nebo jiných státech. A e, čili, čili oni nás opravdu konali vůči válečné akty v době hlubokého míru. A akorát to nevnímali, my jsme v první fázi netušili, že to uhum. jsou válečné akty. Dneska, dneska, je situace jiná, dneska samozřejmě můžeme dát větší pozor, naše spravodajské služby nás ujišťují, jak na veřejně ve poslanecké sněmovně na konferenci, kterou, kterou, jsem s kolegy svolal na oktálních bezpečnostních rozbách, ale také na výboru pro bezpečnost, dokonce i té uzavřené části. A mohu říci, že se seznajujeme do, do účité míry po, dro, podrobnosti co můžeme s tím, co oni dělají, jaké potenciální doby můžou do budoucna. Nicméně jsme ujišťováni, že nic takového nerozí. A myslím si, že ta klíčová věc je, je likvidace těch expozitů, které byly těch takzvaně legálních, které působily při zastupitelském úřadu Ruské federace a při vlastně těch obou generálních konzulátech. Takže ty nemůžou dneska útočit třeba například na ty, na ty transporty s tou technikou, které posíláme na Ukrajinu. Jak podle vás vláda zvládá uprchlickou vlnu kvůli válce na Ukrajině? Já si myslím, že ji zvládá velmi rychle. Pravda je, že vláda nepředpokládala, že bude vržena do této situace, že vlastně skončí COVID, zvládneme to, uzavřeme to, začneme se připravovat teoreticky na něco, by mohlo stát třeba nastat na podzim a najednou nastane takováto šílná válka, která zasáhla celý svět a celý svět změnila. Čili na to, jaká to byla výzva, na to, že třeba i personálně některé rezorty, některé instituce spadající pod ty rezorty, nebyly podle představ vlády, podle představ ministrů vlastně ty, dokončeny ty změny, které jsou logické, protože prostě s některými lidmi, kteří, kteří věrně sloužili Andreji Babišovi, bylo nutné se a bude nutné se rozloučit. Na stranu druhou, tady, když máme tu válku, tak všechno jde stranou, to řešení té války, ta podpora ukrajinských zbraných sil, ukrajinských civilistů je prostě první, protože se nám to bezprostředně dotýká. My to musíme řešit, protože chceme mít tady u nás klid a bezpečí. To byl šéf sněmovního výboru pro bezpečnost, poslanec občanské demokratické strany Pavel Žáček, někdejší ředitel ústavu pro studium totalitních režimů ve 20 minutách radiožurnálu a Českého rozhlasu plus. Děkuji za rozhovor a návštěvu studiu. Díky. Nastavno. Ještě jednou děkuji za pozvání. Hezký den. Příjemný poslech dalších pořadů vám přeje Vladimír Kroc.